Ahoj, vítám vás u nového videa a dneska vám ukážu, jak si natáčím vlasy samonatáčecí kulmou. Takže nejdřív si vlasy důkladně rozčešu. Zatím nemusím zase tak důkladně, ale rozčešu si je po umytí. Vezmu si tužidlo, tak aby to mělo nějaký objem. Tak si vetřu to tužidlo do vlasů. Já vždycky nesnáším, když používám tužidlo, jo, a mám prstínky, tak mi vadí, jak mám to tužidlo pak za těma prstínkama, protože já je zpravidla vůbec nesundávám. Ale na to tužidlo je to opravdu teda nepříjemný. To mít mezi prstama a za prstínkama. Jo, takže to zase pročísnu. Vezmu si k ruce fén. Trošku profénuju to tužidlo, aby ty vlasy byly suchý při tom natáčení. Asi jsem si zapálila ucho. Tak, teď už si ty vlasy opravdu důkladně rozčešu, aby se při tom natáčení nezamotaly, protože to už se mi párkrát stalo a je to opravdu nepříjemný pocit, když máte v kulmě zaseknutý vlasy a nevíte, jak to vyndat ven. Takže já mám tady tu kulmu Philips Autocurl, tuším, dostala jsem ji od Ježíška, byl to fakt asi nejlepší dárek, protože já jsem vždycky toužila potom mít hezky navlněný vlasy, ale vždycky, když jsem se snažila to navlnit žehličkou, tak jsem na to byla neskutečně levá a radši jsem to vzdala. Takže díky za tady ten vynález, děkuji Ježíškovi. No a tady to podle mě může trvat třeba 15-20 minut, ale nejsem si jistá. Takže nejdřív jsem si tu kulmovačku nebo kulmu zapla. No se to nejdřív nahřívá. Má to tady různý stupně. Vlastně můžete mít 3 stupně, 210, 190, 170. Já obvykle používám ten nejvyšší. A pak tady máte další čudlík. To jsou časy, jak dlouho ten pramínek máte v té kulmě. Je to buď na 8, na 10 a na 12 sekund. A podle toho, čím vyšší je to číslo, tak tím víc intenzivní jsou ty vlny. Pak je tady ještě jeden čudlík a to je, na jakou stranu se to bude točit. A pak je tady vlastně takový tlačítko start, jo. To si ukážeme ještě. Tak, já si nejdřív ty vlasy připravím. Já moc nekoukám do objektivu, ale koukám do toho displeje, protože vidím, co zrovna s těma vlasama dělám. Ale možná budu spíš tady koukat do zrcadla, který tady mám vedle sebe, který není vidět, to se mi bude možná dělat líp. Takže si to vždycky rozdělím na takhle na spodní a horní vlasy. U horních vlasů si udělám vždycky nějaký botanec. Tak, chytnu si to skřipcem. Tady to si rozdělím taky na 2 části. Hodím si je dopředu. Ještě pro jistotu si to projedu hřebenem. Vezmu první pramen. Hodně záleží na tom, jak tlustý ten pramen vyberete. Čím menší je ten pramen, tak tím je ta vlna taková jako intenzivnější. A pokud ten pramen je tlustší, tak ta vlna je taková jako slabší, no. Takže záleží, jaký výsledek od toho očekáváte. Pokud chcete prstinky, tak to musíte mít úplně jako tenký ty prameny. A pokud chcete mít spíš takový ty volnější vlny, tak můžete klidně tlustý. Já volím takový jako střední, já to nechci mít nějak jako moc naprstýnkovaný, ale zase chci, aby to bylo vidět.
Jo, takže už asi půl hodiny si tady žmoulám ten pramínek. Vezmu tu kulmu, vložím do ní ten pramínek. Vlastně ta kulma, tak tady ta hubička, tohle, tak to musí mířit přímo na hlavu. Když to na tu hlavu nemíří, tak se ten pramen může docela snadno zacuchat, jo. Tak, mačkám spouštěcí tlačítko. Teď to bude takhle pípat a těch vteřin, tolik vteřin, kolik tam mám nastavených, což je asi 10 nebo 12, teď nevím. Tak, teď to cvaklo a vyndávám vlnu, jo. Mazím ji do zádu a jdu na další. Takže další pramínek. Spustím. Teď se to nahřívá. Teď si můžu třeba zase otočit, jo, na druhou stranu, aby to směřovalo. Já jsem si říkala, že to video je docela dobrý nápad, protože se mě hodně moje kamarádky ptají, jak si ty vlny dělám. A tenhle vynález mi připadá fakt geniální, takže proč to neposlat víc do světa? Jo, tak tohle se mi moc nepovedlo, takže to tam ještě... Jo, druhá věc, nemusíte ten pramínek třeba natáčet celý, ale jenom si můžete třeba provlnit trošku konečky. Jo, třeba ten vršek si nějak natupírovat. No, takže klasický zákon schválnosti, vybila se mi baterka. Už jsem si ji vyměnila, dala jsem si tam jinou. Druhou nabíjem, protože očekávám, že tady ta taky není plně nabitá. No a pokračuju. Ty hotový vlasy si házím do zádu, aby se mi to nepletlo. Tak, takhle zatím vypadá ten spodek. Já, aby se mi to při tom dalším natáčení nepletlo, tak si to takhle spojím. To, co už je hotový, tak si spojím takhle sponkou. Nabu si tady ještě jednu. Zase si učešu ty horní vlasy. Tohle si hodím do zádu. A zbytek hára naopak dopředu. Ještě možná si vezmu tady ze zhora nějaký vlásky a ještě si je nechám na potom, protože mám vždycky radši, když je ta ofina jako víc. To rozčesání, já o tom furt jako dokola mluvím, ale ono je to opravdu důležitý, protože už jsem opravdu párkrát doplatila na to, že jsem to odflákla a ty vlasy se mi tam zamotaly a nebylo moc dobrý to vyndavat. Možná jsem i o nějakých pár vlasů jsem si asi i vytrhala. Jo a... Takže takový varování. To je... Sakra vlnička. Vzala jsem si takovýhle tenký pramínek a vznikl z toho taková princeznovská lokýnka. A já jsem princezna taková malá. Přivítejte Lady Pudlovou. Tak a teď ten zbytek, ten se mi tady nějak prapodivně zamotal. Takže to možná přebudu i... Já si to hotový. Tak, zase jsem si to sepla, aby se mi to nemotalo. To je možná moc úzký pramen, tak já možná si to dám na méně sekund, ať ta vlna není taková princeznovská. A ty vlasy hrozně šimraj. No, tak je z toho i tak princeznovská vlna, ale OK. Co se dá dělat?
Wow. Zázrak. Stal se zázrak. Poslední pramínek. Jo, teď jsem stala taková divnou věc. Že teď si vydám všechny ty sponečky, trošku rukama pročísnu. Já si vždycky takhle zkontroluju, co je potřeba ještě jako kde dodělat. Takže tady vidím, že vzadu je to takový, jako jsou ty vlny takový unavený, takže si ještě jich pár takhle dodatečně navlním. No vzadu je to vždycky takový jako unavenější ty vlnky, protože se dělají jako první a já mám jemný vlasy a málo co mi na nich drží. Takže já když to nezlakuju hned, tak mi to vždycky pak jako postupně opadává. A teď to za chvíli budu lakovat, takže si to můžu dodělat. Ještě třeba tady ten vybereme. No a poslední úpravy uděláme tak, že já si obvykle vezmu tupírovací hřeben, takhle si ty vlasy trošku nadzvednu někde a lehce si to natupíruju. Jak jsem řekla, mám jemný vlasy, objem nic moc. Mám tady i nějaký soft spray od L'Orealu, ale přiznám se, že s ním nejsem moc spokojená. Koupila jsem ho v drogerii, byl v nějaký slevě a nemám pocit, že by úplně fungoval tak, jako když jsem byla u mýho kadeřníka a ten mi to taky jako na to dal nějaký spray. Byl sice taky od L'Orealu, ale byl přímo jako z nějaký té řady pro kadeřníky, takže fungoval asi evidentně líp. A tady ten teda úplně nemůžu doporučit, ale už ho mám, takže ho používám. Takže já většinou ty vlny podpořím ještě takhle tím slaným sprayem. Oni se ty vlasy tak jakoby trošku slepějí a vytvoří se taková textura. Dělám, jak jsem si tupírovala ty vlasy, tak abych podpořila trošku ten objem, tak můj manžel má tady nějaký taky od L'Orealu, je to teda pánský, je to tady i napsaný a jmenuje se to klej, takže si vždycky takhle ten klej dám trošku do ruky, tak si to pomačkám a vmasíruju si to lehce do těch vlasů a trošku si je zvedám. A nebo tak jako různě mačkám, modeluju, jo. Takže to mi taky pomáhá občas na ten objem. Dík za půjčení. Jo, takhle to vypadá. To teda zrovna doporučit můžu. Tohle úplně ne, to se radši koukněte, jestli chcete něco, co bude fungovat, tak se radši koukněte na Parfums. Tam prodávají i ty kadeřnické řady. Takže to příště, až tady to někdy vypotřebuju, tak spíš bych si objednala něco takového, něco jako lepšího, aby to fungovalo tak, jak má. Tak jsem si byla ještě pro lak, jsem na něj zapomněla. Mimochodem tady ten lak hrozně hezky voní. Jeden z důvodů, jako proč si ho kupuju, no. Do infa pod videem jsem vám napsala i názvy těch produktů, které jsem použila, i jméno téhle hračičky, takže se na to mrkněte, jestli vás to zajímá. A budu i ráda za komentáře a tak podobně. Tak, to je všechno. Doufám, že se vám video líbilo, doufám, že se vám líbí můj účes a moje půlma. Užijte si hezký den a zase na viděnou.